neděli. Já vás vítám u nového vlogu. Zatím jsem nic moc natáčela, protože včera jsem byla akorát s kamarádkou na kafi, nebo takhle na snídaní konečně, po tak dlouhé době. V kavárně se hledá jméno. Upřímně jsem si to neskutečně užila, protože jsem v restauraci už nebyla fakt dlouho a teď vám to přijde jako naprostý luxus si někam takhle zajít a posedět si v klidu a popovídat si a je to prostě už skvělý, no. A pak jsem akorát byla doma s Toušem, byli jsme na pár procházkách a šli jsme večer spát. A dneska máme neděli, já jsem akorát dostříhala vlog, akorát se mi teď exportuje a budeme se asi taky za chvilku projít s Touškem. Nestar? To je hlídač, tohle můj. Čo? Prdelko. No co je? Dneska tady máme docela hnusně pršelo, takže jsme zatím na něčem dalším ještě nebyli, ale... No čo je? Ale už se těšíme o podvadání, dvě prace. Krásný pondělní ráno, je něco okolo před 8 hodinou a já jsem se akorát nachystala do práce. Tohle je můj dnešní outfit. Tady ty šaty mám sice z dětský Zary, ale koukala jsem na Asosu a mají tam takový podobný akorát s límečkem. Jsou fakt úžasný, jsou vzdušný, pohodový. Mohla bych nosit pořád dokola, ale vezmu si k tomu jenom asi tenisky a džinovou bundu. Dneska mají venku, koukala jsem na to nějakých 21 stupňů, tak doufám, že nás to nesklame. A jsou fakt pěkný. Pojď, sednout. Vypaď. Druhou. Lehnout. Dáme ty copánky. A uděláme si čulík. Taky už. To je normálně nejlepší pocit mít rozpuštěný vlasy, i když vypadají takhle, ale je to fakt příjemný. Nemám ráda mít stažený vlasy. V práci mám 99% času gumice, protože mi furt padají do obličeje a to mě zase úplně vytáčí, takže... Takže si uděláme culík. Mám větší zrcadlo na cepu. Tady ty bavlněný. Já jsou to bavlněný, podle mě gumičky jsou úplně nejlepší, protože vám vůbec nedělají takovou tu volnku, když si pak sundáte vlasy a hlavně vám je neníčí. Takže...
Jdeme jenom do lesa, že jo? Teď jdeme jenom do lesa. No, jdeme do lesa. Čo? Jdeme do lesa? Jdeme do lesa? Ty se těšíš, viď? No jo, no jo. Jsi prdelka? Jsi to dneska bych měla spala tady s tátou, viď? Tak jdeme, pať. Tam je to co? No tak, překvapivě jsme zmokli, ale fuj. Je to nevyzpytatelný, to počasí venku svítilo a najednou z ničeho tam začalo lejt jako z konve. Tak já si vydala akorát večeři pizzu, něco jsem si akorát vytáhla tak před dvěma háčkama z mrazáku, který jsem měla hotový z minulýho týdne a tam krásně ještě do kine. Kdybyste chtěli recept, tak mě na blogu, dávala jsem o tom si minulý týden. To je moje bota. To jo. Už nemám nikam chodit dneska? Už nemám nikam chodit? Co? To je opřela o sedačku, ale... Ale hledně té boty, co měl to už v puse, tak to byla bota, co jsem měla celý den v práci dneska. A vždycky, když přijdeme domů, od někud jsme ho nechávali doma, tak nám vždycky ty boty sebere, tak doufáme v to, že nám jako hezkým naznačením naznačuje, že už nemáme nikam chodit, no. Samozřejmě taky to může být něco jiného, ale to snad ne. Dejo, půjdeme ven? Půjdeme se projít? Půjdeme se projít. Vy jste viděli, jak včera dopadlo moje večerní čtení, kde já jsem nechala 5 sekund samotného na posteli a odskočila jsem si jenom zasnout a takhle dopadlo můj obal knížky. Takže paráda. Co mi na to řekneš? Co mi na to řekneš, Teo? Co? Ještě nejdem spinkat. Tak dneska máme sobotu, já jsem se akorát nachystala a jedu na Chodov do Westfieldu. Do drogérky potřebuju a někam se juknout, tak uvidíme, jak mi to vydrží. Většinou si říkám, jak budu chodit a pak jedu po 15 minutách domů, tak abych nebyla celý den doma, tak aspoň se někam takhle podívám. No, tak mám toho víc, než jsem myslela, že budu mít. Nemám, už jsem ti dala. Už jsem ti dala.
jsem se akorát vrátila z chodova a mám toho víc, než jsem očekávala. Překvapivě. Tak začneme botama. Koupila jsem si tady takovýhle obyčejný bílý tenisky, protože mám samý sportovní a chtěla jsem nějaký elegantnější. A psali 749 korun, ale paní na pokladě mi řekla 282, takže... To je kup měsíce, řekni, to je kup měsíce. Takže tenisky. Pak je Stradivariousovi, jsem si koupila tady to vlněný sáčko, protože mám samý buď kabátky, anebo džinovou bundu. Chtěla jsem něco letnějšího. A to mi nech. Tam si to. A složení tady bylo... Len tam je. Sice není úplně celý, ale je tam. Tak. V Douglasu jsem si koupila tady ten scrub od Kylie Skin. Bonad Face Scrub. A už jsem na ně koukala dlouho, už jsem se chtěla objednat i z její stránky, ale přišel koronavirus a nevěděla jsem, za jak dlouho mi možná přijde, takže jsem si říkala, že počkám a mě akorát teď jsem používala ten od Sephory, ten jejich, a tak jsem si říkala, viděla jsem na Douglasu, že ho tam mají, nebo že začali prodávat Kylie Skin, a tak jsem si ho vzala rovnou, když na tom chodově byla. A klasicky ze Sephory, co tady děláš? Ty taky se mnou holuješ? Taky jsi byl na nákupech? Co? A došel mi toner, měla jsem od Clinique už dlouhou dobu a říkala jsem, že zkusím něco jiného, vzhledem tomu, že mám ráda značku Laneige, tak jsem si říkala, že vyzkouším ten jejich, a to balení je teda obří. Doufám, že to bude, nebo myslím, že to bude dobrý, protože ještě se mi nestalo, že by mi od nich něco nevyhovovalo upřímně. Ale... to je hezky. A poslední věc. Tuška na obočí. To už nemám 3 týdny. A chtěla jsem si koupit na internetu, ale vzhledem k tomu, že tam je asi 1000 barev, tak prostě ne jako. Takže jsem si řekla, že si tam radši zajedu, no. Kvůli tomu jsem tam dneska jela, kvůli jediný věci, ale mám 5, takže... Ale ne, člověk si musí udělat radost. Tak. Klasická tuška, tu asi všichni znáte. Z jedné strany je to takové. Chceš tohle na hraní? To ne. To taky ne. Chceš tohle na hraní? To jo. No. Jo, tady to jsem měla. A z téhle strany je štědeček. Já bych tenhle vlog už ukončila, myslím, že bude se tak jako takových akorát minut. Budu ráda, že mě budete odebírat na YouTube a na mých sociálních sítích a na blogu. A uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!